Takže vítáme vás u dnešního rozhovoru. A dneska tady máme panu Kostru. Pan Kostra, pojďte za námi. No, jako co? To prdele. Co vymyslíš? Co ty chtěl říct? Pane Kostra. Moje břicho. Jo, tvůj čas se blíží. Moje břicho jak při porodu, ty vole. Nekope mi do pecky. Pane Kostra, jak se máte? To jako mě se dobře, ale ty mi zničil náladu. A jak jdou kšefty? Kšefty to jako celkem dobrý, jakože. Jo. Co prodáváte? Co prodávám? No. To jako rychlá účinná zpět za 5 minut. A jako... A jaký máš... A jaký máš... Napiju se tvého pití. Pane Kostra, a proč máte červené nadakované nechty? To není, jo. To je krev? Ja. A jaký je váš sexuální život, pane Kostra? No to jako vzhledem k tomu, že tady to... Zdydíte se? To jako skřípete nikdy, ale...